Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Alena Mihulová. Alena Mihulová je česká herečka, což je delší dobu, ale teď není to tak dlouho čerstvě vyznamenaná cenou za herecký výkon v Karlových Varech za film Domácí péče. Ano, řekl jsem to všechno dobře? Všechno správně. Všechno správně. A my tady z toho máme dokonce malou ukázku a měl bych taky říct, což s tím souvisí s vaší profesí, že vlastně vaším manželem byl pan režisér Karel Kachyňa, což je pro mě v mém životě důležitý pan režisér, protože já s ním prožil kus mládí. Já taky. Vy taky. A chtěl jsem říct, oba jsme ho poznali jako mladí, ale ano. Vy jste byla dokonce jeho paní nebo manželkou, že jo. No tady se podíváme teda na tu ukázku z toho filmu Domácí péče. Podívej se na toto. Zkus to narovnat. Jak narovnat? No narovnat. No to bych musel dát do svěráku, tady kulatinu a krutí, nahřát. Hmm. Ona to nahřála jenom prstama. Jak prstama? Tak, prstama. A co to říkáš? Ty jsi už já mimo. Já jsem to viděla. Co jsi viděla? Že nahřál někdo třema prstama tohle a takhle to skrutil? No to jsem viděla. Jak třema prstama, toto Hergot to drží jak helvetská víra, toto, to by ani kocourek nenarovná. Ty řekneš třema prstama, vidíš, jaké jsou tu hňupoviny. Dej to se. To jsou hňupoviny, no. Pro mě to nejsou hňupoviny. Ono musím říct, na té ukázce vidět, jak vám ta role sluší. Děkuju. No, ale myslím si, že to se tak někdy stane, nebo měla jste takový pocit, když jste ji dostala, že to je ona? Už když jsem to četla. Jo. Mm. A teda pro ty, co to neviděli případně, tak Domácí péče, to znamená, to je o kom? Ta vaše role, ta hlavní role je zdravotní sestra pro domácí péči. Mm-hmm. Takže je to sice už třetí zdravotní sestra v pořadí, co jste kterou hrála? Hraju. Ale tentokrát nemá tu sesterskou uniformu, tak jsem Slávkovi říkala, že by bylo režisérovi, Slávkovi Horákovi říkala, že by bylo dobrý, aby měla aspoň nějaký znak, něco, když nemá teda tu uniformu. A napadlo mě, že by měla velikou brašnu, kde má teda nejenom ten zdravotnický materiál, ale třeba taky, když jde domů, tak Laďa to asi nekoupí, tak třeba aspoň chleba a mlíko. Jo. No a Slávek vymyslel dvě a ty tam pak vláčím celý film, pět týdnů, prostě po lesích, jo. Loukách. Ale na druhou stranu, to jak si vždycky na to myslím, vy když jste se poznala s Karlem Kachyňou, nebo když jste se vzali, tak on byl o kolik let starší? O 40, že? 41. O 41. Mm-hmm. Nepozor, tahle ta sympatie ke starším mužům, toho si vážím čím dál víc. A já teda musím říct, že mě to jako pořád neomrzelo. Neomrzelo, ne, ale to byste sympatická dáma v tomhle ohledu. A je vidět, že máte všech pět pohromadě, že víte, kde je kvalita. Ano. A můžete to asi potvrdit dnes, pokud jde o pana režiséra Kachyňu. No, stoprocentně. Stoprocentně. Já teda, co jsem ho poznal, a já ho poznal od svých 10 let a několikrát, tak on byl poměrně razantní režisér, ale ke mně se choval vždycky báječně a na něj vzpomínám s láskou. Ke mně taky, proto jsem si ho vzala. Jo, já myslím, že k vám se choval možná ještě líp než ke mně. Já jsem byla teda trošku starší, mě bylo 17. Vám bylo 17. No tak já, když mě bylo 18, tak jsem s ním dělal film Láska, se pamatuju. A to byl úžasný film, taky díky němu jsem tam dosáhl jistých zkušeností a poznání. A taky, on byl teda první režisér, kterýho jsem poznal jako dítě, který nesnášel, když na herci bylo vidět, že hraje. Mm-hmm. Pamatujete to? Jo. Jo? Jo, ale možná právě proto jsem uspěla u toho konkurzu. Mm. Protože já jsem nehrála, já jsem si tam chodila hrát. No. A on na to byl velmi jaksi citlivý, aspoň co já jsem ho poznal. A pamatujete si některou z jeho režijních takových výkřiků, když se rozčiloval? Já si pamatuju tu jednu klíčovou, kterou měl až později, když jste to nedělala přesně.
tak on jenom z dálky zakřičel krucajda prdel. A víte, že já jsem si na tohle to vzpomněla úplně nedávno a říkala jsem to, běhala jsem podobně, spěchala jsem, nestíhala jsem, říkala jsem jiný věci. Jo, ale používala tohle i doma? Říkala jsem své dceři, která tady sedí, a říkala jsem jí, tak tatínek, když měl prostě takovýhle problém nebo vztek, nebo prostě se rozčiloval kvůli něčemu, tak vykřikoval jenom prdel. Jo, ono pardon, to já nevím, jestli to tady jako, no už jsme to řekli. A opakoval to dokola. Oni to vypípají. Dokud nevyběhl z domu. Oni to vypípají, ale hluchoněmí to odezírají, ty to dostanou každopádně. Ne, ale on tak doma to krucajda vynechával asi. Jo, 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 to, bylo... to neznám já. Ne, no, tak to on říkal, ale pro mě to samozřejmě byl velký režisér. A taky známkoval. Nevím, jak, když jste točil vy, jo, ale známkoval všechny profese. Já si pamatuju na sestřičkách, když mě navlíkali takový ty podvazky a punčochy, a to hrozný prádlo z těch 50. let a nestíhali to, tak řval, kostýmy 4 minus, 4 minus, ne, to je čistá pětka. Jo, já jsem mu zase říkal, víte co, že bych potřeboval jít na oběd, a on říkal, proč teď, já říkám, já si chci dát pečenou kachyňu, knedlík zelí. A řekl, seš idiot, ale já nevím, jak vypadáš, který, ale kachyňu si vybavuju výborně, samozřejmě, pane Izera. No tak já tím chci říct, že byl takovej jako, měl takový jako poker face, to bylo asi tohle. On vlastně působil na mě strašně nepřístupně, já jsem se bála. No, já jsem neměla žádný důvod ho milovat. Respekt, no. No, takže jednou jsme měli takovou scénu v sanitce, porod, já to v životě neviděla, bylo mi 17. Nevěděla jsem, jak se takový text učí vůbec, ten dialog. A no, takže jsem se to doma naučila jak básničku, teda tehdy na internátě ještě. A přišla jsem tam a mě ten text samozřejmě v té akci, v té sanitce vypadával. Ano. Takže on vyběhl z té sanitky, začal řvat, běsnil. Takhle běhal dokola, no, se za, takhle zaťatejma pěstma a řval, já to holku zabiju, to v životě nenatočíme, to je celý natáčecí den, to jsou prachy, jo. Takže nebyl žádný důvod, jako si ho zamilovat. No jo, jenomže potom mě tak jako velmi vlídně vysvětlil, jak se ten text mám učit, jak se dělají tyhle věci. No a najednou... Najednou z té metody cukr a bič, kterou měl na herce, zůstal jen ten cukr. No a mě přišel najednou vlastně strašně milej. No bude by vám nepřišel, no, když no, byl milej. A tak no, do tohohle člověka já jsem se zamilovala. Jo, no tak to já to chápu. Já to zažil několikrát na těch filmech, že najednou ta herečka nám tak jako odjela jinam, protože se stala... U toho kachyni? Ne, u kachyni ne. Jenom tak, abych se zpětně něco nedozvěděla. Shodou okolností ne, ale to tak bývá někdy u filmu. No a na druhou stranu, tak vy jste pak jak si spolu žili poměrně dlouho až do jeho smrti, že jo? Máte spolu dceru. Ano. Krásno. A dcera se jmenuje, dcera se jmenuje taky filmu? Jde do druhého ročníku na režii na FAMU Miroslava Ondřička. No tak on by měl dneska ohromnou radost z té vaší role, z toho úspěchu, ne? No já jsem si tak sama pro sebe jako do éteru někam, tak jako by do nebe říkal, tak co, Mišo, co bys tomu říkal? Dal bys mi aspoň dvojku? Na dvojku by vám dal určitě. A my máme teda ještě jednu scénu, která je neobyčejně půvabná, tak se na ní podíváme, tam bych vám dal dokonce jedničku. Marcelko, potřebuješ něco? Můžeš mi prosím ti vysvětlit, proč jsi neřekla o té havárce? Nechtěla jsem, aby se strápila. Však máš svých starostí dost. A všechny z té tvojí péče, kterou už dávno nepotřebuji. A nenapadlo tě někdy, že já bych mohla potřebovat tu tvoju? Aspoň tu pusu, kdybys mě dala někdy sama od sebe. Ale toho se asi nedočkám, co? Thank you.
Vy se tam nějak těšíte? Ale myslím, že by se tohle panu Kachyňovi líbilo i ta scéna, ne? Já doufám, já myslím, že jo. Ne, tak to mělo ohromně smysl pro takový anglický humor. Jo, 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 hodně černý. Hodně černý, to bylo jeho. Suchý, černý, anglický humor. No, tak to by byl spokojený, a, ne? To má i moje dcera. No, a vy to nemáte? No, akorát je blbý, že já to mám hrozně ráda, ale mě akorát tak 2-3 vteřinky trvá, než to pochopím. To nevadí, tak dělejte vždycky, že smrkáte nebo něco. A... Je, a to mě nenapadlo. No, to a během já jako toho... úplně se hned prozradím, udělám. Ale vy jste hrála teďko i v těch zahraničních produkcích, že jo? Jste měla takový zajímavý role. A hlavně jsem koukal nějaký zajímavý partnery, že jo? No, ano. Ten film se jmenuje Anthropoid. No. A to je vlastně Heidrichiáda. Heidrichiáda. No a to vůbec nechápu, že jsem měla tu drzost, že jsem tam šla, měla prostě. No ne, ale s kým tam hrajete, řekněte, no, že? No, hraju tam s Jamie Dornanem a no. s Cillianem Murphym. No a ta pro takový ty, co to neznají, podle mě, v čem hraje Dornan, že? Pro ty, co to neznají, tak většinou znají Jamieho Dornana z 50 odstínů šedi. Hmm. Ale ten film já jsem předtím neviděla, knihu jsem nečetla, takže jsem tam přišla, byl to pro mě partner jako každý jiný. Každý jiný a pro vás není zajímavý, on je dost mladý, ne? No, ale ano. Že jo? Teď jsme o tom mluvili, no. Vidíte, že není pro mě zajímavý. No, no to není k ničemu. Je to ušák, no. Jo, jako je to. Od kdy myslíte, že ten chlap začíná být tak zajímavý? No, já myslím, že je docela dobrý, že on už teďka poslední dobou pro mě začíná být zajímavý můj vrstevník. No. Tak daleko, až jste tak klesla? Daleko. No, ale víte, jako konečně. Jo. Konečně jako já, ještě donedávna prostě, když jsem šla po ulici a náhodou jsem se tak jako zakoukala, zalíbil se mi nějaký mužský. Tak jsem zašla za roh a říkala jsem si, zas byl šedivej. A tak to je pěkná barva šedá. Taková decentní, ne? A stejně pro mě furt jo. A oni už ti 50 letý, jako oni už jsou pro šedivěli. Takže on už je to ke mně, no. Máte radost. Malej, ano, mladej kluk, ale už je šedivej. Jo, ano. Jo, jo. Přesně. Jo, jo. Ne, tak ale druhá pravda je, oni na to mají psychologové vždycky řadu teorií a teorie jsou jedna věc stažena intuitivně nějak, prostě to má hotovo, ne? A určitě intuitivně, já jsem o tom nepřemýšlela. Nepřemýšlela, že jo? No a pak taky víte, v 17 to, jako, to není velký přemýšlení. Počkejte, vy jste to jako, já jsem se do něj zamilovala jako veškerou vehemencí to prostě svýho věku. To viděl celý štáb viděl prostě, jak já jsem do něj prostě... Jak úplně... planete. No, naprosto. A to vám bylo 17? No, 17,5. Jo. No. No, bych byla přesná. Jo. A jemu teda bylo 58? 59, no. 59? To je nádherný. A pro mě byl mladý, krásný a úžasný a nejlepší. Ne, to on byl, to jenom lidi zblblí, pak mají pocit. Já jsem prostě tyhle věci přece vůbec neviděla. No, ne, no. To chápu, no to je ten biologický věk, pravda o to nejde. Pravda je ta, že mě to teda za těch 10 dalších let, než jsme se vzali, mohlo teda jako už něco napadnout a už jako mohla jsem... Ne, zůstalo to stejný, nemohla jsem si pomoct. A za jak dlouho jste měli dceru? Tady, no, paní. Tak po 10 letech jsme se brali, takže asi za 11,5. 11. A my jsme se totiž rozhodli, že teda můj muž se rozhodl. Ano. Požádal mě o ruku a říkal, víš, ale já bych chtěla, abys jako byla těhotná, jako když se budeme brát. Protože kdyby se to nestalo, my bychom to dítě neměli. Ty jsi taková ta moravská holka, krev a mlíko, ty prostě budeš chtít dítě, ty budeš chtít být matka. Aha. A věděl to líp než tehdy já. Byl chytrej. Byl. Mm. A no akorát, že jsme si teda řekli, že jo. Mm-hmm. No ale já jsem byla druhý den těhotná, takže šlo to rychle. Jsem, on byl dochvilnej vždycky. To já na něj měl rád. Jo, přesnej, on byl precizní, když si něco naplánoval. Co slíbil, dodržel a hned, to na něm bylo krásný. Vidíme ho stejně. Vidíme ho stejně, no tak já jako no. Mladý kluk a vy jako mladá no, teď slečna. Tady teda mám tu dceru, která vypadá skutečně velmi podobně jako Kachyňa. Alena Mihulová.